jeho soupeřem v rohu modré bude borec, který v 9 letech profesionálním ringu jako amatér získal bronz na olympijských hrách v Riu v loňském roce, ale je to hlavně amatérský mistr světa IBAF z Doha z roku 2015. So the next fighter is the debut in a professional boxing ring. He's a bronze medalist from the Olympic Games in Rio from the last year, and he's a former amateur world IBA champion from Doha 2015. Ladies and gentlemen, please welcome Mohamed, son of people, Rabi! Laszlo Kovács representing Hungary from Toto Box Pro Team, coach and trained by Krisztina Velinsky. He's a Hungarian champion, number of fights 17, number of wins 11, number of losses 6. Rahu Modre, the fight in the blue corner, Mohamed, the son of people, Rabi, 53 years of age from Casablanca, Morocco. Trainer Donald Riri, he's an amateur African American champion, bronze medalist from Olympic Games in Rio de Janeiro. Počet zápasů, profi 9, poloprofesionální zápasy, 9 zápasů, 8 vítězství a pouze jedna prohra. Amatérském ringu 260. V rohu modrém Mohamed, the son of people, Rabi!
A velmi a pánové, máme tady po zápase do Fight Me For One, winner of the previous fight, Mohamed Sarofito Arabihi. Poprosil bych do ringu na předání pana Abdeslama Maleha. Zvali se dnes ní, Karko. A budu takto vás místa Abdeslam Malek, deputy health official from Embassy of Morocco. Please join us, come to the boxing ring for the final victory ceremony. Ceny bude předávat pan Abdeslam Malek. 25, take out. Praze. A poprosím vrce do středu both fighters, který vedl final victory ceremony. Blue corner, který vedl red corner, který vedl for the victory ceremony. The winner of the previous fight, the Box Life, representing Morocco from Casablanca, Mohamed Rabi! Dámy a pánové, dnes od tady jsme viděli Mohamed Rabi, jaký má potenciál, a jen skutečně, ještě ho slyšíme, že nás za pár let bude boxovat 100% jeho titulu, třeba právě WBO, určitě až budeme sledovat. A teď si vzpomenete, ty z vás, kdy jste tady byli, kde na Královce, na Boxlife, kdy organizuje Kvern Boxing, že jste viděli na vlastní oči Mohameda Rabiho!